tady Radžníš. Já vás srdečně zdravím po dlouhé době u unboxingu a mám tady dva balíčky, které mi dneska přišly. A tady v těch balíčkách je něco, co už spoustu z vás zná, ale je to premiéra. Já nevím, jestli se mi podařilo všechno tak, jak má. Je docela dost možné, že v tomhle unboxingu otevřu něco, co je polotovarem, co je přechodným krokem mezi tím nedokonalým a dokonalým. Takže pokud tady budou nějaké chyby v tom, co tu otevřu, tak to budu muset ještě předělat. A pak teprve se uvidí. Takže v každém případě točím unboxing. A koukám, že to nebude úplně tak jednoduchý otevřít. No. A vypadá to docela dobře. Aspoň takhle, co se týká paperbacku. Já jsem měl obrovský strach, abych pravdu řekl, protože právě titulní stránka, to je pro mě vždycky jaký peklo, jestli jsem to správně zacentroval, tak aby potom po ořezu nebylo nic uříznutýho, a já jsem měl pořád dojem, že ta strana bude uříznutá. Takže tohle je paperbackový vydání Luciana z Deštného pralesa Feklespír. A můžete vidět, že tuhle knížku ilustrovala Monika Bouchalová. Tohle je základ, který jsem původně neplánoval, že vydám, a to z toho prostého důvodu, že jsem říkal, dětská knížka potřebuje tvrdou vazbu, a to máme tady. A nicméně paperback je vždycky ta nejlevnější varianta, což zrovna u knížky, která je provedena barevně, to je výhoda, protože přece jenom barevný tisk je o něco dražší. A přestože tady třeba není tolik ilustrací, kolik byste mohli čekat, ale nějaké tu jsou, a tak se pojďme spolu podívat, jak to vypadá. Takže, ježiše, já mám radost. Já mám radost, protože to vypadá dost dobře. Možná líp, než jsem čekal. Samozřejmě Lucian z Deštného pralesa Feklespír má několik kapitol. První se jmenuje Deštný prales Feklespír. Já jsem záměrně volil trošičku větší písmo kvůli tomu, když by knížku skutečně četli děti. Já když jsem byl malý, tak jsem měl rád zhruba tuhletu velikost textu. Větší už ne, ale tuhletu jo. A takže můžete vidět, že to vypadá pěkně. No ne. Dá se to krásně, pěkný. Vyšlo to líp, než jsem skutečně čekal. Čtvrtá kapitola V zemi velké roviny. Tady máme i růžové písmo, kvůli tomu, aby se čtenář líp orientoval. Pátá kapitola Milosti plná. Takže. A na konci mám takové poděkování čtenáři. Mám tady poděkování těm, kteří se mnou spolupracovali, Monice Bouchalové za kresby a Pepovi Giuseppe Podzimkovi za hudbu, kterou propůjčil Lucianovi před lety na audioknihu, která je k poslechu na YouTube kanále Svět poslední noci. No a to je Lucian z Deštného pralesa Feklespír, přátelé. Mám radost z toho, že aspoň co se týká paperbacku, můžu tu knihu směle pustit do prodeje. Takže v momentě, kdy se publikuje tohleto video, tak Lucian už je k dostání v e-shopech. Popisek nebo odkaz najdete v popisku videa. Tam se prokliknete na knížku o Lucianovi a na všechny jeho varianty, tedy na paperback i na ty další. Takže se pojďme mrknout na to, jak to vypadá, a doufám, že to je taky v pořádku. Protože samozřejmě tam není jenom ta deska, ale je tam taky přebal. Mám dvě varianty, takže tady se ukrývají dvě knížky. Tak se na ně mrknem. Vydal. Tak.
No vydá ho. Tak za mě dobrý. Pro změnu u knížky s přebalem jsem se moc bál, že ty vnitřní strany budou přeložený sem na tu stranu. Měl jsem z toho strach, ale je to v pořádku. Takže knížka s přebalem vypadá jednoduše takhle. Nevím, kterou variantu vy máte nejradši. Někdo má rád tu knížku prostě jenom takhle, kdy to je na těch deskách vytištěný. Takže tady jsou tři varianty Luciana. A do prodeje půjdou všechny tři. Tahle je ta, kterou já upřednostňuji. I když musím říct, že tahle nevychází úplně špatně, co se týká jako pocitu. Pocitově jako dobrý. S tímhle jsem spokojený pro změnu z toho důvodu, že jsem se bál, aby ta kresba, když tu knížku otevřete, aby nebyla až jako za tím zlomem, takže se to krásně pokrylo. Takový sametový pocit z toho mám, když to pohladím. Tak mrkneme ještě dovnitř v těchto z těch knížkách. Jo, vypadá to dobře. Vypadá to dobře, přátelé. Takže já už mám vánoční dárečky pro svoje blízký. Já jsem říkal, že letos rozdám právě jako dárek Luciana. Možná, že vy přemýšlíte o nějakém dárku. Taky. Já myslím, že zrovna Lucián je takovej příjemný dárek. Když si to porovnám se světem z poslední nocí v New Yorku, tak mi přijde, že tohle to rozdává víc takový té radosti, i když pravda je, že Lucián není úplně, řekněme, veselou pohádkou. Má šťastný konec, to má. Ale teda musím říct, že já když tu knížku čtu, tak vždycky vyhrknu v pláč někdy na konci. Asi protože to v sobě všechno dusím v průběhu, jak to čtu. A někomu zase přijde, že ta pohádka je smutná v té jakoby první části. Že to je takový těžký, nicméně asi záleží na tom, jak kdo věci prožívá, jo? Jak moc je v sobě dusí, nebo jak je v sobě nechává pracovat. Jo? Někdo jde po těch náladách doslova a v někom ty nálady zanechávají stopy a ty se pak jako nakumulují a pak na konci přichází taková očista. Já to takhle s knížkama mám. Takže pro mě je Lucián hodně jako terapeutický. Něco ze zákulisí. Já jsem tuhle tu knížku napsal a je to mnoho let naspátek, vlastně ještě dřív, než jsem šel pracovat do televize. A potom, když mi zemřel dědeček, o kterého jsem pečoval půl roku, takže vlastně v tom je tak jakoby cítit, že se tam vyrovnávám s určitými věcmi. A že to dávám vlastně do té vědomí roviny. Takže pro mě psaní té knížky byla jako očista. Jo? Že vlastně jsem potřeboval vyndat všechno ven, co se ve mně dělo. Jako vyrovnat se s mysteriem smrti. I když v pohádce je to vždycky jiné. Není to tak těžké, jako třeba v případě poslední noci v New Yorku. Jo? Takže tak, ještě se mrknu na tuhle tu knížku, jestli ta je celá jako v pořádku, ale vypadá to, že ano. Já naprosto miluju tenhle ten obrázek. Já jsem tuhle tu knížku vydal dávno let tomu právě naspátky, pokusně na jiné platformě. A tenkrát měla knížka tenhle ten obrázek jako ten původní. A k tomu, aby k téhle knížce vzniknul vlastně tenhle obrázek, k tomu přispěla tarotmanka Renata Maria Rehorovská, protože se mnou probírala, jak by měla vypadat obálka knížky a pak jsme to diskutovali právě s Monikou Bouchalovou a vznikla ta kresba jako ta titulní pro tuto knížku. Takže pokud máte rádi pohádky, pokud máte rádi moji tvorbu, pokud jste četli moji knížku, tak budu rád za to, když si zase nějakou pořídíte, třeba právě tohoto Luciana. A pozor,
a dal jsem tentokrát do knížky i návod, jak můžete sdílet svoji radost na sociálních sítích. Přiřadil jsem knížce hashtag pohádkový Lucián, abych já se dozvěděl něco o vás. Takže až budete mít knížku, vyfuďte se s ní, dejte to třeba na Instagram s hashtagem pohádkový Lucián. A nebo na Facebook a já toho podle toho můžu najít a můžu vám dát srdíčko, jakože se mi líbí vaše fotka a zároveň zjistím, kdo knížku čet, protože pro mě je to fajn vědět, kdo čte moje knížky. Tak, tohle to byl unboxing, ze kterého já jsem šťastný, protože jsem se opravdu moc bál v případě těchto z těch knížek, ale dopadlo to dobře, takže pokud nemáte dáreček, můžete ho právě teď objednávat. No, mějte se krásně. Ahoj.